Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude rozbalování zářijovýho Glanceboxu, který mi teda zase poskytli k recenzi a já tady ten boxy úplně žeru, vždycky každou edicí víc a víc, protože jsou tam fakt úžasné věci. Jsou tam plný produkty, jsou tam dobrý produkty, které určitě využiju, jako zatím nemám nic, co by se mi asi nehodilo. Možná ty jako ty prací ubrousky proti zabarvení, tak ty se mi třeba až tak úplně nehodí, ale dáváme třeba, když tam mám třeba nějaký proužkované věci jako černobílý, tak aby mi to nezapralo do toho, tak třeba tam to dám. Ale jinak úplně všechno superové věci. A tentokrát teda netradičně fialový boxík, který se mi teda líbí asi tisíckrát víc než ten zelený. Já zelenou zase jak já tolik nemusím, ale fialovou jo. A tohle prostě nádherný, tady ta krabice je strašně krásná, to se mi hrozně líbí, takže to se fakt povedlo. Tak, a jdeme teda na to. Takže jako první tady mám Surf Color, nevím, jestli to je na, myslím, že to je na praní barevného prádla. A vyváž to asi nebude. Jo, prací prostředek, tento tekutý prací prostředek mi jen skvěle odstraní nečistoty, ale navíc dodá vašemu prádlu podmanivou a dlouhotrvající vůni. A jsou tady i vzorečky, takže když tak podaruju do okolí, nevím, jestli to bude vám třeba vonět, ale musím to očmuchat. Jo. To je bašta. To krásně voní, taková ovocná, nebo kytková, nevím, květinová vůně. No, asi květinová. Tropical Lily, takže nějak zvoní lilie. Takže takhle. To určitě vyzkouším. Co budu dneska prát, musím dneska něco vybrat, protože to chci hrozně vyzkoušet. A jsou tady teda i srčky. I s nějakýma omalovánkama. Vymalujte si svého surfíka. Takže tady jsou takhle srčky, tři. Takže podaruju. Tak. Super. Dál tady máme obezva, to mi zrovna dochází, to se hodí a já tady ty brev věci do záchodu jsou úplně superový, ty jsou bezva. A tady to je teda tentokrát zvůní levandule, bezva, tak to se těším. To dneska tam asi nedám. To myslím, že je super, to se hodí prostě vždycky, to je taková věc, která se doma nestratí rozhodně. Pak tady máme věcí prostředek na nádobí, tady to je teda pur a vypadá to, že odstraním masno, to zaschla zbytky jídel a připečeniny, to je divný slovo. Takže mělo by to hodně dobře fungovat proti masnosti, takže to musím teda vyzkoušet, uvidíme, jestli to bude třeba nějaký rozdíl mezi klasickým třeba, nevím, járem, co používám, a tady tím půrem, tak zkusím asi uvidím nějaký rozdíl, třeba když umývám pánvičku, tak jsem zvědavá. A voní to asi, jo, citron, jo, no to voní úplně jak bublifuk, to voní krásně. Dál tady máme Signal White Now Glossy Cheek. Je to teda zubní pasta. Má úplně nádherný balení, to se mi teda jako líbí, takový ombre. Dokáže rozdářit každý úsměv již po jednom čištění a díky svému jedinečnému složení s obsahem ultrašen krystal zanechává zuby opticky bělejší a na povrchu lesklejší. No to jsem teda zvědavá. Navíc skvěle chutná, hodí se do každé kabelky. No běžně sebou teda jako nenosím úplně pastu jako kabelce. Ano, tak jo, proč ne? Nevím, kdo nosí v kabelce pastu. Ale to balení je prostě nádherný, to se mi hrozně líbí. A tady je to, vevnitř je to teda v té tubičce takový modro-stříbrný. Nevím, jestli to vidíte. Tak fakt dobrá.
žalitka, nevím co to je, myslím, že Colgate a vůbec mi nechutná. To je hrozně dobrý. Super, super. Zabavuje se. Tady je nějaká úplně skvělá věc. Je tady teda něco od Oriflame a vypadá to na nějaký suchý olejček do vlasu pro suché a poškozené vlasy. Jestli jsem to správně pochopila, kde to je. Jo, tady. Nový olej na suché vlasy. Obsahuje bohatou a zároveň mimořádně lehkou kombinaci rostlinných olejů, které obnoví hydrataci vlasů, vyhladí je a posílí. Lehký hedvábný olej má nemastné složení a je ideální pro suché a poškozené vlasy. Jemný rozprašovat zajistí praktickou aplikaci. Ukažte. Vypadá to nádherně, já teďka se úplně vyžívám v těch olejčkách. Teď to mám takový afro k umytí. Takže takhle vypadá ten olejček. Ježiš, to krásně voní. Oh. To voní úplně božsky. A to je vůbec, já to necítím, že to mám prostě vůbec jako, co tam něco je. Není to, vážně to není vůbec mastný, no. To se mi líbí. No, co, mám je lesklejší. Mám je spíš vlnitější, dobře. Ježiš, a to voní úplně nádherně, úžasný, takže to budu určitě používat, to je super. Bezva. Tak z toho mám radost. No a máme tu poslední věc a koukám, že tady nějaký krém od Mixy, super. A je to na... Je to lehký gelový hydratační krém pro citlivou pleť, hyalurogel, obohacený o kyselinu hyaluronovou. Díky tomu vypadá pleť mladší a plnější. Hydratuje až po 24 hodin a měl by se rychle vstřebávat, tak zkusíme. Já tady ty krémíky, to já vždycky můžu, to já ráda zkouším. Se taky docela rychle. A voní fakt úplně minimálně, takže takový krém je to, já opravdu můžu. A jsem zvědavá, jaké teda bude, vyzkouším určitě, třeba napíšu recenzi. No, já teďka mám mastný ruce od toho olejčku, jak jsem to měla v rukách, tak teď se mi do ruk se to nevpí tady, jo. Tady to mám furt klouzavý. Takže ten je taky úplně jako bezvadný, no. Ještě jsem vám tady neřekla ceny, takže ten Surf stojí 130 korun, to je pohoda, ten Brev to stojí 55 korun, já to občas kupuju, nevím, mají to i třebíči u Vietnamců za 30, takže vždycky kupuju tam nebo za 25 dokonce, takže to vždycky tam vemu, ale je to dobrý. Oriflame 180, já to zaokrouhluju, aby to nebyly taky ty baťovský ceny. Mixa 249 teda, Signal 82 korun za pastu bych asi nedala, no, to je docela dost za pastu, stačí jako občas i taková nějaká obyčejná. A Pur 30 korun, to je srandička jenom. No, takže já myslím, že boxík se určitě povedl, myslím, že se mi teda jako ty ostatní byly možná trošičku víc, ale tady v tom balení, tady v tom boxíku jsem teda natěšená na tu Aviváž, na krémík a na ten olejček, takže ty mi udělali fakt jako asi největší radost a tohle se prostě uplatní, to je taková ta klasická věc, jako tě čistič na nádobí a
něco vonavého do záchodu, no. Takže, ale tímhle jako si u mě škluhli teda, to je suprový. Takže myslím, že boxík se i tak určitě povedl. Těším se o to, aby váš, já to musím dneska v něčem vyprat. Tak, tohle byl teda celý boxík, já myslím, že super a těším se sama zase u nějakého dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!